Nečekaný pohled na první ligu, to je odezřeno. Jsem neslyšící, ale díky odezírání rozumím hráčům a trenérům. Je tady fotbal očima neslyšícího fanouška. Odezřeno je tady. Fotbal je hra, kterou hraje 22 lidí a kde má vždycky pravdu rozhodčí. Ne vždy s tím ale hráči souhlasí. Cože? To si děláš srandu, ne? Tady, třetí už, žlutá. Jak třetí? Jak to? Jste normální? Dost, tamhle na tom místě ještě. Tam faul nebyl. Cože? To, že byl faul, jo? To si děláš p***l. To nevidíš? A jdi do p***y, ty vole. Faul. To jako vážně, jo? To spadl sám, jako. Co? Držel mě. Nejlepší ale je, když sudí ukáže svou autoritu. Hraj! A už dost. Dalším nepřítelem fotbalistů jsou také protihráči. Co je, vole? Jseš debil? Já jsem p***a, jo? A někdy si člověk nerozumí ani se spoluhráči, případně sám se sebou. Koukej, kde máš míč, vole? To si děláš kozy, ty vole. Do p***e. Fotbalové hřiště je velké a trenéři musí vynaložit velké úsilí, aby byli slyšet. Někdy se jim to daří, někdy si tiše nadávají jen tak pod vousy. Mario, musíš jít za něj, jo? Jedeme, pojďme pro první gól. Jedeme. Já ho snad už pošlu do p***le, vole. Počkej, neblbni, řekni, že jsi to mohl ustát. To bylo fér, jo? Jseš blbec, vole. Tohle je z letošní ligy všechno. Slibujeme, že v příští sezóně se budeme řídit tím, co říká Jan Holenda. Pěkný, musíme makat pořád, jo? Tak a přichází loučení. Goodbye.